Čaute, ja som Valentín Komkov, som lead za CCG team, ktorý je v Aufer Design. CGI, což je skratka pro Computer Generated Imagery, je to to, že vytváříme obrázky, videa, animace a různé druhy vizuálních podkladů pro prezentace designu a taky pro marketing. My si obvykle dostáváme nějaké RAW fotky od fotografa, potom dostáváme k tomu 3D data a naše zadání je zkombinovat to tak, aby to vypadalo hezky, aby to auto pasovalo do fotky, prípadne aj vytvoření pozadí spolu s tým environmentom, což sa potom taky zase kombinuje. Sme tu všichni víceméně designéři a snažíme sa své hledisko do toho nejakým způsobem prosadit a ukázat to trošku iným okem, než to vidí klasicky v marketingu. Ta kombinace funguje a docela se to daří. CGI sice má nějaké limity, ale častokrát umožní takové věci, které pomohou otevřít hranice kreativity. Nejde jenom o to, aby ten obrázek byl realistický, ale aby byl chutný, šťavnatý a hezky udělaný. Běžná část, se kterou pracujeme, že upravujeme, retušujeme fotografii, pak do toho renderujeme to auto, které se ještě nesmí odhalit, tak kvůli tomu se nemohlo vyfotit v tom reálném prostředí. Tady po práci nebo v nějakém volném čase mezi projektama si vytváříme nějaké vlastní projekty, kde si zkoušeme různé druhy simulace, děláme digitální rekonstrukci, řekněme, starší škodovky OHC, model, který se měl dostat na Le Mans v roce 1960. Je to docela znakový model, který pěkně ukazuje škodovacký heritage. Zkoumali jsme to prostředí, jak to vypadá dneska, což je Masarykův okruh vedle Brna a bohužel dneska je v takovém stavu, že se nedá úplně vyfotit a odretušovat, tak jsme to replikovali ve 3Dčku. Pomocí tady těch technologií jsme to udělali jako dobovou fotografii.